Přátelé, a je tady období, kdy skončila snužka lipy. Skončila tak rychle, jak začala. V této chvíli, pokud včelaříte v oblasti jako já, kde po lípě v podstatě nic není, tak vám velmi doporučuji zužte včelám česna. Já vím, že je teprve první třetina července, ale i přesto vám velmi doporučuji, udělejte to, protože vykrádačky v těchto oblastech ve velkým začnou. A úplně zbytečně si navodíte potíže ve včelstvách, protože včelstva, jak všichni víme, se ve velkým vykrádají. Ve chvíli, kdy nemají snužku, tak po sobě jdou opravdu nemilosrdně. Čili jedno včelstvo je schopno během pár dní sklidně zlikvidovat jiný. To znamená, pokud necháte včelám opravdu v této chvíli v těch oblastech, kde začíná nebo skončila snužka z lipy a není nic dalšího a nic nelze ani očekávat, tak někde třeba je silná snužka medovice, ale máme tady už aj cementový med, takže už prostě nějakým způsobem se začínají objevovat potíže i s tímto. Já tady v Brně ten problém jsem neměl, podívám se do nich, uvidím. Tady nebyl na Vysočině, ale vím, že už ten problém mám, že tam se cementový med už objevuje, takže tam to budu muset nějakým způsobem řešit. Ukážu, natočím video. Každopádně teďka, co se týká Brna, tady opravdu v této chvíli, pokud máte včely v Brně, v podobné oblasti, kde já, to znamená tam, kde když dokvete lípa, tak už v okolí nic moc není a nebude, zužte všechny vstupy do úlu. Zužte je případně tam, kde už vykrádačky nějakým způsobem pozorujete, zavřete česna úplně a otevřte očko. A to ještě na jednu včelu, protože jinak opravdu ve velkým se může stát, že ty včely velice rychle budou prostě oslabeny a likvidovány. Tady se můžete pojat u mě, já mám opravdu už jenom zužený prostor, ty včely se dostanou do úlu jenom tím uším, bříška tam zůstává u mě už celoročně, to je kvůli sršňům, aby dovnitř nelezly a zbytečně neplašily v nižších teplotách. Nemám na mysli teďka sršně asijské, ale mám na mysli sršně evropské, které sice nevyberou, nezabijí, ale zbytečně otravují, tak ty kryty tomu pomáhají a včelám to zase tak moc nebrání, jak tvrdí jiní. Takže zatím si stojím. No, v této chvíli se budu podívat do včel. Snužka z lipy skončila a já si vyberu nějaký ten lipový med, ale vyberu jim rozumně, protože jim vždycky nechávám v podstatě tolik, aby plodiště 32-24 zůstalo. Tady ovšem hodně uložili i do plodiště, některé medníky nemám, mám místo toho 32-24, takže to trošku proberu, ale vemu jenom prostě rozumné množství, protože když vemete včelám hodně nebo nemají už zdroje a sníží se zásoby, tak matka klidně i v létě přeruší kladení. Prostě omezí svou funkčnost úle, což je samozřejmě z jedné strany možná výhoda, že omezí kleštíka, roztočová rodostruktur na chvíli, no ale z druhé strany včely vám tak zeslábnou, že do zimy pak budou slabí. A my potřebujeme silný včely, to znamená, pokud už vemete hodně a bude to pod úroveň těch dvou plodíš 39-24, kde samozřejmě není všecko zásoby, ale já to vždycky nechávám tak, že musí být aspoň 2/3 v létě furt zásob jednoho toho nástavku. Zbytek je samozřejmě plot a pil a podobně. Takže a je to rozděleno po těch dvou nástavcích. To beru jako plodiště, jo, kdy opravdu aspoň těch 7-8 rámků medu tam furt musí být pěkně plných. Takže když není, tak v té chvíli i teď v létě je potřeba po vybrání na vytočení samozřejmě přikrmit cukrem. Jinak to nejde. Já tady přikrmovat nebudu, ani nechci, není k tomu důvod. Oni jsou teď celkem dozanesený tím lipovým medem. Já si z toho naopak nějaké med vemu, ale nechám jim, jak jsem řekl, v tom plodišti dostatek medu na to, aby normálně fungovali a ve velkým matka dál kladla a necítila omezení těch zásob cukerných. Pilu je furt dost, ale cukerní zásoby už asi nejsou a pravděpodobně tady v Brně už moc nebudou. Takže asi tak. Tak ať se daří, přátelé. Znovu opakuji, doporučuji opravdu zužte si česna všude, kde skončila snužka i lipy, protože tam, kde není nic dalšího,
pomaličku začínají opravdu vzájemné vykrádačky úlu. A nejhorší, co je, tak je to u oddělku. Tam samozřejmě, pokud jste si dovezli oddělek, tam vám doporučuji, zavřete česna úplně, nechte očko na jednu včelu a takhle oddělek rozchovejte do podzimku, protože to je nejlepší varianta, co můžete udělat, protože ten oddělek se tak neubrání, jak včelstvo kmenový. Takže já to tak dělám roky a moc se mě to vyplácí. Samozřejmě záleží to, a to zdůrazňuji, na oblastech. Někde snužka je, máte tam slunečnici, prostě tam, kde snužka není, tam může být problém, tam, kde snužka je, tam ten problém samozřejmě není a zatím nebude.